Ahoj, já vás zdravím ze světa novinek z 3D tisku. Já jsem Plastarias, tohle je Lily a dneska se podíváme na novou tiskárnu od Bambulab A2L. A jaké jsou hlavní změny u nové tiskárny od Bambulabu? A2L má tiskovou plochu o velikosti 33 cm na 32 cm na 32,5 cm. A píšou, že je to o 105% víc než u ostatních Bambulab tiskáren. Další novinkou u Bambulab A2L jsou modulární nástavce. Budou tam přesně dva, prozatím. Je možné, že Bambulab přidá, takovou informaci zatím nemám. A jedná se tam o řezací nástavec, kde vlastně budete mít nůž místo klasické hlavy tiskové a budete moci vyřezovat do lehké kůže, do papíru, třeba na klasické samolepky. A potom druhá varianta, kde tam dáte něco jako ve stylu fixu a budete moci kreslit obrázky ve strojové kvalitě. Což je za mě super a je to superová vychytávka k tomu, abyste mohli ze své tiskárny mít ještě více užitečností. Další je adaptivní kompenzace vibrací. Musel jsem se podívat, protože si to fakt nepamatuju z hlavy. A to je něco ve stylu toho, že tím, jak tisknete určité větší věci, tak vlastně ona adaptivně upravuje vibrace k tomu, aby tam nevznikal nějaký ghosting, nějaký vrstvy, které nechcete a podobně. Což je super, protože tím, že tam je větší tisková plocha, tak u těch tisků to může jít vidět. Bambulab mysleli na tohle a proto přijal tuhle funkci. Taky tam máme další specializaci, která se jmenuje Granular Damper přímo v rámu, což by mělo snižovat kdyby vibrace a upravovat je přímo na tu danou chvíli, to znamená přímo u toho zdroje, ale mělo by se to dostávat dál do stroje, aby to potom nezničilo kvalitu toho výtisku. A nyní tam má být i nějaký speciální pohon tiskové hlavy, dejme tomu chytrý, které by měly kdyby poznat, když je nějaký problém, třeba začínající uspání trysky nebo nějaký prostě škrábání po tom výtisku a měl by vás na to upozornit. A potom je ochrana před zničením výtisku, což by mělo fungovat nějakým způsobem, že když se vám tam udělá blob, tak vám to tiskárna řekne, protože v nějakým pravidelným rytmu bude kontrolovat, že ta tisková hlava neboli prostě ta tryska je naprosto v pořádku a není tam žádná blokace. Uvidíme, jak to bude fungovat, možná by to mohlo být fajn. A poslední novinkou je to, že tiskárna bude moci používat až 19 barev najednou. A to nejlepší u nové tiskárny je nová cena, která, co si můžeme říct, je opravdu dobrá a zajímavá. A když se tak dívám, tak i z AMS to bude 12 990 korun, což za obrovskou tiskovou plochu za ty funkce, co to nabízí, je opravdu krásná cena. Co si o nové tiskárně A2L myslíte vy? Napište mi to dolů do komentáře, dejte like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím ahoj.